překvapení úžas. A pak se mi honilo hlavou, teda, že už asi došly celebrity a pan Kraus si potřebuje popovídat s nějakou normální ženskou z vesnice. Myslím si, že asi na vzdělání, na tu soutěž, ta je taková zajímavá, možná na děti a na nic jiného, ať se radši neptá. To je těžké. Možná, co by poradil svému o 30 let mladšímu já? Vždycky mám přiměřenou trému, protože když nemáte trému, nemáte pokoru a dáváte tím najevo, že vám na těch věcech nezáleží, takže já mám vždycky takovou jako trému, ale přiměřenou.